Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Slavnou českou komedii plnou herských hvězd. Soudobý satirický příběh o snaze získat zahraniční měnu. Nebo akční příběh, který se odvíjí na silnicích napříč Evropou. Hotel Modrá hvězda, Tango pre medveďa, a nebo atrakce švédského zájezdu. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.